Hello, já jsem Gotu, vítejte u dalšího EP z World of Tanks, tentokrát s tankem LC AMX. A myslím, že není mnoho jednotlivých replayů, který by popsali ten jednotlivý daný tank tak dobře, jako bude tento. Je to sice tady jenom proti Tierum 6, a zase oni mají pár nebezpečných dobrých hráčů. A tak to může být, a to by to trochu i výzva. Jako Tier 6, to je to nejmenší, co pravděpodobně, no, takhle to řeknu, nikdy nemůžete potkat týry 3, tak to řeknu. Protože ono už se mi stalo třeba, že vy můžete být úplně top týry s tankem, který by jakoby top týry být neměl, a to tak, když budete vy jakoby jediný top týr, ale jako když máte třeba, by tady byla jediná sedmička, no, jediná šestka, já to asi se to úplně komplikovaně, ale prostě představte si, že by tady byly pětky a jediná šestka, tak to je ten jediný top 3 tank, že jo. A jestli představte, že byste v pozici ty jediné šestky byli vy s LCčkem, takže byste byli jakoby top 3, i když byste byli třeba tady někde v půlce, protože scouti jsou prostě vždycky až nejníž. Ono se to takhle blbě představuje, ale tak to je. Jediný v podstatě, co vás to nějak ovlivňuje ten matchmaking, že opravdu nemůžete potkat ty týry 3. Za předpokladu, že nejsou nějaké hlupé četě, no. Takže tady se byl tank, na který jsem čekal, nebo nevěděl jsem, že to bude přesně tenhle tank, ale čekal jsem, že tady bude tank. A skutečně se to objevil VK-30 Česka. Mohli jste si všimnout, že jak jsem pohnul tím dělem, tak to zaměřovač se opravdu hodně zvětšil. Protože tak to s tímto tankem funguje. Ono to dělo má výborné, fantastické parametry, co se týče průbojnosti a poškození. To je 240 poškození a 180 průbojnost. To jsou naprosto fantastické parametry. Ovšem všechny ostatní parametry jsou úplně k ničemu téměř. Jako můžete si všimnout, že čas nabíjení, jak tady vidíte, 10.57 je hrozně strašně moc, na to, že to má jenom 240 poškození. A čas zaměřování a přesnost není taky moc dobrá, ale čas zaměřování, koukejte na to. Jo. Koukejte na to. A to je lehký tank, který prostě nemá pancíř a nemá moc velký život. Takové kávé dnesko může tento tank dát na ránu ve skoro 50% případů. Takové derpnice úplně parádně taky může tento tank dát na ránu. Takže to rozhodně není dobré. Jako papírově to čas zaměření je 2,9 sekundy, ovšem v reálu je to mnohem víc. Já to nikdy měřil a bylo to tak spíš 4 nebo 4 až 5 sekund, když jsem to jen tak náhodně měřil. A se s tímto tankem můžete dělat tohle. Prostě úplně jako šílenost, tak si tady vyjedete, trefíte a jedete pryč. To kdybyste udělali s takovou nějakou třeba penze 4, tak by vám to jen tak takhle zadarmo neprošlo. Protože tento tank je velice malý, má slušný kamufaktor, dost dobrý kamufaktor, opravdu těžce se trefuje. A když uděláte takhle, rychle vyjedete a přiblížíte se nepřítele, trefíte ho, tak na to je opravdu ten tank dobrý, protože má tu poměrně velké alfa poškození. Má stejně dlouhé nabíjení, takže byste nemohli tam stát a pálit ho a zaměřuje tak dlouho a proto je právě potřeba zajet k ním opravdu blízko, protože ta přesnost za pohybu a vůbec i když pohnete dělenou, když se otočíte pásama, to se úplně prostě celý všechno rozhodí. Trochu bych to přirovnal k FV215B183, kde tam pohnete dělem a prakticky můžete prakticky mířit znova. Tam pohnete dělem o pár centimetrů a už to také je, no. Tak u toho tanku je to taky, ale to cena za nějaké ty věci, prostě, které má výborné. Jako například právě to poškození, průbojnost, velikost, kamufaktor, rychlost je úžasná. Ovládá na to asi jaký super. A tento tank je jeden z nejzábavnějších, nejzábavnějších tanků ve hře. A rozhodně se vyplatí si jej získat. Opravdu ohromně zábavný tank, nenapadá mě mnoho zábavnějších tanků, navíc je úplně v pohodě, že seženete ho za kredity. Rozdíl třeba od E25, a řekl bych, že tento tank je možná i zábavnější, dostupnější a řekl bych, že se s ním vyřádí více či méně každý. Opravdu může být tento tank velice, velice zábavný, ale fakt jako koukejte na ten čas zaměření. To je hodně špatné, ale je to tak, říkám, je to cena, kterou se to vyvažuje. A kterou vyvážíte například i toto, no teďka ještě ne, ale za chvíli to uvidíte. Penze 4, prostě je tier 5 střední tank, která má teďka docela dost života, 480. A já ji teda teďka ještě nezabiju, protože tady jsem ji nějak trefil do mantletu, nebo do toho představného pancíře, nebo tak nějak, prostě třeba nebyla ideální. Ale teďka uvidíte, jo. On má prostě 480 života, je hodně, že jo, a
Já mám 240 poškození, takže bychom měl v 50% přípojů zabít na dvě rány. Uvidíme, jestli se mi to podaří teďka. On se otočil na mě, ještě že mě netrefil a podařilo se mi to. Teď bylo štěstí, že mě netrefil, protože jsem nečekal, že bude co důle, jak otočí na mě. Víte, že další mě taky netrefil, protože ten taky tak malý a rychlý, takže se netrefuje opravdu snadno, zvlášť na těchto týrech, kdy ty hráči nemají tak přesnou mušku a tanky také ne. Takže opravdu, opravdu výborné. Tady uvidíte taky prostě věc toho LCčka. Viděli jste, že já jsem byl od něj snad 15 metrů a prostě jsem mu netrefil. On mě trefil a sebral mi 3/4 života jednou ránou, takže opravdu občas vás, řekněme, že můžete skončit velice rychle. Když netrefíte tu ránu, co potřebujete a nemáte tolik života a to. Takže jsem se radši vrátil, schoval za tu K2, aby mě náhodou to LCčko ještě nezabilo. A ta K2 odvedla fantastickou práci v zabití toho LCčka a teď tudíž já můžu pokračovat zase dál. A opravdu ten tank jako takový hodně pěkný, zábavný. Ještě jak jste malí, tak to je taky velká výhoda u nějakých vyšších týrů, třeba týrů 7, ty jsou na to hodně dobří. Když přijdete k boku takového Tigra P nebo Tigra, tak on prostě nás neskopí, jo. Vy tam pojedete, budete natlačení na boku, sice vám bude trochu ubírat, protože jste tak lehčí, prostě tak lehký a všechno, že vám to maličko bude ubírat a to nějak vydržíte, pak vždycky trefíte do boku. A teď v tom replay se vůbec neukázalo, že jsem tam trefil SU-100. A prostě ho budete trefovat, pak si si schováte nabíjení a to. Viděli jste, že teď jsem, já jsem tam trefil SU-100, nebo no tady tu SU-100 jsem předtím trefil, v tom replay se to vůbec neukázalo. Na totiž 9 jednička má takové malinké problémy. A mezi ně patří třeba i toto, když tady to jsem ještě neviděl, ale rozhodně je problém, který jste si asi všimli. Že prostě máte ten vrak tanků a on prostě se ukazuje jinde než je ve skutečnosti a pak třeba pálíte tam jakoby kde není a přitom tam je ve skutečnosti a vám se ukazuje, že tam není a pak se na třeba z ničeho nic posune o 5 metrů na to správné místo a to prostě jeden z těch problémů, co tady v té detenčce je. Občas to může být docela problém, když máte tank jako je třeba ta FV215B183, kde prostě vypálíte tam, kde si myslíte, že jak není a on tam je a pak 20 sekund nabíjíte, tak je to velký problém. Ale jinak to snad, nevím, mě to zatím až tak fatálně nevadilo. A teďka to, že jsem tady prostě neviděl vůbec ty tanky, že byly, v tom replay je divné, protože já jsem tady viděl jak to Hetzera, tak tu M4 i tu SU-100, já jsem šel potom nejnebezpečnějším, což byla ta SU-100. A nevím, proč se to neukázalo. Ono i tady se to ukázalo, vidíte, tady v hitlogu to je, rána do SU-100. No, tak to, je to nějaké trošku malinko rozbité. Takže ale pokud se vám toto video s tímto malým nezbedníkem líbilo, dejte like, já jsem Gotvi a čau.